Letošní příprava na Avon pochod byla jako každý rok, to znamená, hodně jsem trénoval, řešil jsem zdravotní problémy nebo nějaké komplikace. Taky mě hodně zajímá aklimatizace, řešil jsem, jaká bude trať, abych se na to mohl dobře připravit, aby mě tam nic nepřekvapilo. No a myslím si, že letos to bude ale úplně v pohodě, vůbec o nic nejde, nic neřešte, a taky už nebudu nic řešit a jenom si to spolu prostě půjdem užít.